co Sandra opustila Alejandra, projevením je rozčehřeli zádou, se v jejím životě objevila jiskřička naděje. Čeká dítě, ale s kým? S Alejandrem nebo s Juliem? Je to pro ní velké trápení. A ještě jedno trápení na mě. Alejandro je její bratr. Julio je Šehrazádin otec. Do města přichází nová osoba, Esmeralda. Okamžitě se stává středem zájmu. V tomto díle uvidíte, co se odehrálo na tom. Že no, poslední dobou jsem z peněženky ztrácí nějaké peníze, nevíš o tom něco? Opravdu ne? Uno momento, por favor. Musel jsem kvůli tomu propustit naši pomorskou Hildegardu. Julio, co ty tady děláš? Sestro! Ano, známe se. Víš, před tou cestou, než mi odcestoval do té Afriky, tak jsem ti chtěla říct, že se teda strašně bála, abys to pochopil. Doufám, že se nebudeš zlobit. Ale jsem ti zapomněla říct, že spolu máme dítě. Ty jsi viděl. Je to krásný hok, ale už jsem ho od jeho... Ten vám nepomohl? Děkuji. Já jsem nějaký Marek. A z toho si vem příklad. Alejandro, už jsem na to přišla. Synu, cože? Ty jsi Alejandro. Mamma mia! Nebyl to Julio, ale byl jsi to ty, čekáme spolu dítě. Ty máš s mým synem dítě. Ženo, ty jsi muž?